Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u druhé epizody z éry Half-Life 2. Tak a minule jsme skončili v tomhle kanále, takže pokračujeme v krasojízdě. Tamhle, na mě číháš ty zmetku. Jinak já jsem... Oho, lup ho tam. Tak dobrý, tohle je pryč, vole, to se mi tady vůbec nelíbí. Oh, tak, pojď. Ty vole, tamhle ty mrtky, ty vole. Potící, vole, to je něco tak debilního, ty vole. Že já tam nedostřelím? No. Tak, panáčkové, vole, tentokrát, vole. Teď na vás mám, vole, tohleto přichystaný. Teď do vás trefím, to je celý? Tak, dobrý, dobrý. Ty z toho, vole. Počkej, vole. Oj. Mizíme. Jinak já jsem ten dubbing, teda dubbing. Ten dubbing moc není slyšet, on je opravdu tichý, jo. Za to se omlouvám, ale s tím bohužel nic neudělám. Jo, takže jsem trošku zesílil tu hru. Hele, kutíček? Jasný. Pojď. Tak, tenhle znak vám vždycky ukazuje buď to loot, anebo cestu dál, ale myslím, že... No vlastně jo, obojí, ale to už jsem říkal minule. Tak, co s tebou krásko, tebe si obejdu. Tady je další. Jo, já jsem tu hru trošku zesílil, tak doufám, že to nebude dělat neplechu, že mě i přes ty výstřely uslyšíte. Ale ten dubbing, jak říkám, je tiší. Jo, ale pro jistotu jsem zapnul ještě titulky, abyste si to mohli popřípadě aspoň přečíst. Jo. Abyste si to mohli aspoň přečíst, jo, kdybyste to náhodou špatně slyšeli. Jo, tak uvidíme, jak to bude, no. Tady! Nezastavujte se, ta stanice byla napadena, ale jsou tam ještě další. Já tu zůstanu pro případ, že by tudy ještě někdo šel. Musíme tuhle síť udržovat v provozu. Mhm. To je celý holka? To je všechno, co jsi mi chtěla říct? No, teď jste se to mohli vyzkoušet. Takže uvidíme, hele, já to asi budu ukládat. Radši. Můžeme to ukládat, ne? Jak to jsou starý gamesky, co je tohle, vole? Au. Kdo? Kde? Jepičky, tamhle máme lutí. Tak, proto ten si hupsnem. Já to radši rozstřílem, vole, protože je nechci skysnout. Oj, do prdele. Moment, dolů, vole, drž se dole. Dobrý, všechno. Archante jeden. Dobrý. Moje někdy stačí na jednu ránu, ty vole, ale... Do hlavy to chce, pojď. Tak, ty mrtko, vole. Tak, kam dál, ty vole? Je tady cesta dál, ty vole. Tohle... Počkej, tady odsaď jsem přišel, ne? Ne, vlastně ne. Dobrý. No jistě, že tam čeká. Já jsem si říkal, že tam určitě... Určitě budou, vole. Já bych měl asi šetřit trošku nábojem, ale... Vlastně ne, nemusím. Mám kolik mám? 129? No, jo, to je prostě nejvíc, tak. Vlastně teď musíme utíct z toho města, vole.
Jelikož, vole, ten teleport, vole, nám trošku nevyšel. No pojď. Pojď. Pojď si pro ránu. Dobrý, vole. Tak odprejskni. Ty vole. No to klouže. Usně. Tak. Ale jedna rána páčidlem, ty vole, a neví. Jo. Dobrý, dobrý. To byl... Aha. Aha. Ty vole, že jich tady je, do prdele. No tak. Jo. To mi líbí, to se mi líbí. Jo, za chvilku tam budou, ty vole, za chvilku tam budou, vole, hlavožrouti. Tam zas na mě co pouští kdo, vole. Prdele! Já to musím nějak... Kurva! Pryč, ale mizíme, ty vole, tohle vypadá... Jasně. Vypadá hodně nebezpečně, vole. Jo, tak má to autosavy, dobrý. Má to autosavy, ale... I tak, vole. Tady je žebříček. Tak, mizíme, vole. Mizíme, mizíme. Co vám to střílí, ty vole, takhle, co? Kurva, vole, jsem... Takhle pěkně na ráně, ty vole. Oj, pojď. No, krása. Jo. Dobrý, dobrý. No, jsme cajk. Ono bude opět klouzat, co? Uí. Tak ne. Jo, tyhle ty starý loadovací obrazovky, ty vole, to je něco, ty jo. To je fakt. Tak moment, tady... Jo, to si asi, počkej, to si pamatuju. To musíme naskládat, jo. Hezky cihličku po cihličce. Nebo tyhle ty, nebo tvárnice, nebo co to je teda. Tak. Dobrý. Já myslím, že tam přijdou asi všechny, co? Přijdou asi všechny, vole. O, tak jenom. Jenom takhle tři, to je pr. Toto. Mrtvolka. Ty vole. Ho. Ty vole, já tady se musím, vole, ho nevím nikam schovat. Ty králo, to mi dává, ty vole, na prdel. Vole, kam? Kam, ty vole? Do prdele. Ne, ne. Ještě vydrž, vole, ještě vydrž. Do prdele. Varchante jeden, vole. Co sací. Odprejskni. No, dobrý. Jo, to bylo těsný, no, nechal jsem tam nějaký loot, ne? Asi ne. A tamhle něco je. Vole, už to začne, vole, za chvilku to začne, vole. Hlavožrouti, vole. To bude docela... ...docela zajímavý. Tak co je, já mám plno. To prysky. Asi jo. Já mám jenom to zdraví vlastně, já ještě nemám, počkej, mám vlastně ten oblek, já jsem ho vlastně dostal minule, takže, ale nemůžu si ho, no konečně, aspoň něco. Tak tohle prolítnem.
Pojď, pojď, pojď. Tak. To je cajk. Tak, dobrý. Dobrý. Tady už by měli být, ty vole, myslím. Jestli si to dobře pamatuju. No, jasný, že mě chytí. Zdravíčko, tak. Oh, já si to radši... To jsem udělal blbej safe, ty vole, teď. Já se nesmím zapomínat na to ukládat, ty vole, on člověk... Člověk nikdy neví, ale. Tady nic není, náboje, dej to sem. Toto. To jsem zvědavý, ty vole, jestli se z toho vymotáme, jestli to stihneme v téhle epizodě, ty vole, se dostat z toho města. Tady nic není zatím. To je, ty parchante. Já, co mě tam, ty vole, obtěžuje. Pojďte sem! Objevili nás. Ničíme důkazy a zahlazujeme stopy. Asi budete poslední, kdo tudy projde. Buďte rád, že nejste ten hledaný. Ten chudák nemá šanci. Vypadá to, že povolali všechny jednotky ve městě 17. No jsem to já, jsem to já. Oho, jaký zásobičky tady máš, kamaráde? Ty vole, tyhle ty svině. Jo, hele, on je dá. Jo, to je frajer. Pojď. Tak, dobrý. Já se chci... Chci ještě tamhle, vole, vylutit, vole, no, dobrý. To asi všechno, ne? Tak, kde je? Kde je? Jo, on si takhle tak kecne a... Dobrý, no, to jsi mi teda helfnul. No, a aspoň trochu, jo. Trochu, jo, hele. Ne. Do prdele. No, pojď. Pojď, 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 pojď. Jo, ty jsou cajk, ale tyhle ty jsou v pohodě. Jo, 1% mi ubrali, ale... Ty vole. To bylo... To bylo pěkně hnusný, takhle to na mě odpálkovat, ty vole, tep. Dobrý, no. Pak je to tamhle, to je cesta dál? Jo, je to cesta dál, tady je jenom lutík. Prejskni. Jdu další, ne? Kde jsou tady další? Já je slyším, hele. Tak. Tamhle něco bude, vole, já tam chci. A nebyl tam nějaký loot, ne? Aby tam byl znak. Ty parchante. Možná tam něco bylo, ale nemůžu vyloučit všechno, jako. Jo, tak. Tak prej ne? To nejspíš byla cesta dál? Dobrý. Tak to jo, takže tohle. Tohle je tajný místečko. Ale nebylo označený. Jo, nebo bylo?
Já jsem si teď vůbec nevšiml, jo. Wow, já mu střílím na koule, ty vole. Místo, abych rozjebal ten tent, jo. Jo, tak tady máme cestu dál. No, oni jdou. Jdou snad dobře. To jenom asi tu hudbu trošku zeslabím. Jo, o, možná víc. Já nevím, jestli na to nebude copyright, takže... No a ještě víc. Takhle, jen tak maličko jí dáme, jo. Protože já na to nechci dostat copyright, nevím, jak je to s hudbou tady. No konečně mám přánou tu, ty vole, taky. Tak co pak je to tamhle? Klutík, je tady jedna mrtvolka. Kamarád, aha. Mrtvej? Je to tady, vole, je to tady, vole. Lukáš, ty pařáty, ty král. Jseš teda pěkně hnusnej. Oni mají vlastně tady na to, toho hlavožrouta na té hlavě, ty vole, který je ovládá, ale to asi víte. Já mám jeden náboj jenom. Chtěl jsi něco, kamaráde? No, to je lepší. To je lepší. Po něco. Tak kam dál? Bude tady někde dole? Jo, takhle. To jo. No počkej. Počkej. Tohle neprojdu. Jo, tamhle už to vidím. Už to vidím, jak dlouho vydrží pod vodou. No. To nefunguje, baterka. Jo, já už nemám to, aha. Výdrž a svítilo na ty vole je... Je v jednom tom, ty vole. Ty vole, tady na to bych neměl plejtvát, kruci prdel. Na tom bátě stačí to. Granáty mám. Jo, tamhle něco bude. No tak pojď. Cože? Co dojdu, vole. Bo jestli tohle je cesta dál. A teď nevím. Ježiši! No tak. Ty vole, ta pára, ne. Ta pára, ty vole. No ta cesta by měla být tak nějak... Tak nějak lineární, že jo? Nebo Half-Life jako obecně je hodně lineární, ale... Občas jsou tady... Ty vole, už zás. Občas jsou tady prostě ty. Ty vole, já jsem debil. Jo, tyhle ty lootovací, vole. No pojď. Já se tě radši zbavím hned. Jak nikdy neví. Dobrý.
Tady bylo ještě něco, ne? Já nevím, tam se mi jako moc nechce. Já abych tam neuvízt, ty vole, ono. A radši půjdu tady tudy, jo. Aha, tak ne. Kurva. Tak musíme, vole, do té díry. Ty vole, já se tady odsaď nevymotám, ty vole. Jo, to jsem se dostal tady za to. Bezva. Je dobrý vědět. Krávo. Pojď sem, už mi jde. Mhm. Pojď, pojď. Ty vole. Kurva. Dobrý no. Velice. Velice dobrý. Kolik vás tady je, vole? Ty vole, na tu bouchačku jsou, jdou snad líp, ty vole. 9%. Snad ne. Pojď. No. To je lepší, jo. Ale kolik jich tady je, do prdele. Já mám, otevřu. Archanti, vole. Já tady chcípnu. Tak mizíme. Tak co je, neumíš tam? No, umíš. Takže to umíš. Ty vole, tahle pasáž, to si pamatuju, to je hodně. Hodně blbý, ty vole. Ale jak, kudy ven, ty vole. Pojď, nejdřív rozmlátíme tyhle sračky. To tak neuvěřitelně otravný, ale. Potřebuji dvě rány, ale. Jeden, tak pojď. Dva. Ty vole, děláš si kurva prdel. Svině jedna. Kepičky, vole, tady byl někde. O, tady byl někde vchod, tady tudy. Nevím, jestli tady ještě. No, uvidíme, no. Počkej, tohle musím naplnit vodou. Musím naplnit vodou, takže, tady tudy, jasný. Tady někde bude vál, určitě. Jo, tady, koukám na něj. Tak ještě nějaký jiný lutík pro mě? Asi ne. Tady budou po druhý, co? Jasný. Já vidím, pojď. Jeden frajer. Pojď. Mám málo životů, vole. Nechci si to, vole.
něj. No, vidí, že to jde. Vidí, že to jde, tamhle vidím nějaký ludík, pojď. Tak, to je ono. To je ono, to je ono, ty tamhle tady musím proplout. Nechcípni mi. Zabíjaš do prdele. Dobrý. Na chvilku počká, než se nabijem a tamhle to musíme vypustit. Nevím proč, abych to přeskákal. Nebo abych tady odsaď vylez. Jo prdlajs, tady jsou ty svině. Tyhle ty potřebuji dostat ven. Jo. Kurva, vydrž. Tak. Tak. Ode. No tak. Já to svině. Proč mě to hodí vždycky takhle dolů, ty vole? No. Hurá, jsme tady. Jsme tady, vole. Tak, mizíme, vole. To už by to snad mělo být v pohodě, ne? Ah. Já myslím, že bychom se měli co nejdřív dostat ven. A... Archante jeden. Měli bychom se co nejdřív dostat ven. Kurva, kudy jsem to... Jo, tady. Tady mám jít dolů? Určitě? Jo, asi. Asi jo, tady nic není, jo. To je svině. Já myslím, že tady bude aspoň nějaký lutík, ty vole, on je tady kulový. Dobře no, necháme si tuhle tu bouchačku a já si myslím, že s ní jako roc celkem líp pracuje. No a tohle. Pojď. Ty jsi vině, ty vole, půjdu tam mě pouštět, pojď sem. Já se to radši budu ukládat, vole, to ručně, protože jak nikdy neví, ale. Dobrý, mám tady achievement. Už zase? Achievement? Tak tady bude průser, co? Jo, už tam slyším tu helikoptéru. Radiaci tady. Copak, jo, já jsem plnej, aha. Takže tady do té vody nesmíme. Prej. To nám ukazuje. Hej, vy jste Freeman, že jo? No to jsem. Slyšeli jsme, že přijdete. U ní. Jste tady v nesprávnou dobu. Oh.
Měl byste radši. Měl bych jít a ty se mnou nepůjdeš? Dobře, nenutím, chápu. Tak tady se to radši uložím, ty vole. Jo, tady budou ty mrchy. Jasný. Ty vole svině. Tady bude víc, ty vole. Mě docela žerou, jako docela, ty ho zdraví. Jo, takhle. Kipičky, kamaráde. A ty seš... Jseš mrtvý, pojď sem, ty svině. Tak. A já bych mu páčidle, normálně. Takže... Ještě někdo? Jste celý? To jste moc nepředvedli, ale... Je ta mrcha. Zabil jsem jí? Zabil jsem jí. Dáme, ten vstane. Ten vstane, vole. Hejď. No jasný. Jo, on je tamhle ještě jeden, vole. Sem, pojď, krasavče, pojď. No, dobrý. Ježišmarja, jsme cajk. Hlavožrouti, vole, další. Pojď. Jenom jeden, to ti nevěřím, vole. Tady bude víc. Takhle se to dělá, vole. Takhle se to dělá, vole. Přesně takhle. To bylo. Počkej. No, dobrý. Ježíš Maria. Kráv. Hlavožrouti, vole. Hlavožrouti nástup. Na popravu. To je určitě pro mě. Doktore Freemane, znášidlo je natankované a připravené na cestu. Vyhnout se civilní ochraně nebude snadné, ale když na to šlápnete, zvládnete to. Mhm. Jeďte do stanice 7, je to stará červená budova kousek odsud. Šťastnou cestu. No, díky. Díky, holka, díky. No. Nasedněte do vznášedla, doktore. Ty vole. Měl byste raději vyrazit. No, já si myslím. Ale... Nicméně to tady asi ukončíme, dámy a pánové, protože máme tak nějak přes tu půl hodinku, nebudu to prodlužovat, hele. Ať to máme hezky čistý. A dostali jsme vznášedlo, takže příští epizodka bude na vznášedle. Tak to jsem zvědavý, ale už jsme pryč z města. Vypadá to, že už jsme za městem. Takže projedeme kanálem příště a uvidíme, kam nás to povede. Já se tu hru úplně jako nepamatuju úplně celou. Jo, takže počítám, že mě na některých místech asi možná i dostane, jo, ale tenhle začátek si myslím, že mám hodně zarytej v paměti, tak uvidím, jak to bude vypadat příště. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc. V popisku videa je odkaz na herní obchod Xzone, mrkněte tam. Tohle bude pro dnešek všechno a uvidíme se zase příště u další epizody. Do té doby se mějte a čau.